Kde to jsme? Kde to jsme? Ale my jsme v píči. Kde to jsme? Hej, kde to jsme? Jsme v píči. Píče! My jsme v píči. Ale jak se dostaneme... Já vidím Pamlsku. Jak se dostaneme domů? Jak se dostaneme domů? Já chci vědět, Ale máme už je zastávka, tak zjistíme, jak to je. jenom jednu jedinou věc. Jak se dostaneme na Pavlovku? Ale Ondřej utíká na zastávku. Na sračku. Na sračku. Musíme... Tam už je vůz. Chci. Jsme doma skoro, ale Chceme, aby jsme byli doma. Chceme Přeštujeme. Ne, kámo, z okna, Přeštujeme. Už jsme dopadnout nemohli. My totiž pěstujeme. Hej, mrtko. Mrtky. Já vám přeju všechno nejlepší do nového roku. Abyste tak cípli. Je vám to jasný? Mrtko Mára, nechal jsem ty čuráku, Ondřej, piču já, jsme na sračku a je mi to úplně jedno, protože chlastáme. Je vám to jasný, vy mrtky? Ondřej, ty čuráčku, počkej na mě. Ty kokoťárku. Kokoťárku. Ty černá věrná mrtko. Jde se všichni do píči. Všichni se do píči. Oh no! Pojď sem. Ondro, pojď sem. Bude nám té vole. Jo. Ani jedno nejde na Pamlsku. Musíme jet ještě na nějaký jiný postavený spoj. Počkáme tady na autobus. To piči. Za 3 minuty by měli jet. A jedeme na náměstí Republiky, vole. Nevím, když to nejde. Víš, je to úplně v kundě. Úplně v kundě.
Piči, vole. Mě přimrzne. Úplně v kundě. Mě přimrzne ruka. Končíme toto video, končíme, děkujeme, nashledanou. Teda,